Jo, super, krásně, poodmeňuj, paráda. Dobré, tak počkej, až se vrátí zase naspäť. Teď, super, hezký, povedz mu, že stačí. Stačí. Super, hezký. Nauč se u něho hovoriť po každé, teď už by som urobila ten ukončovací povel. Jo, že aby mal tam prostě slovo, které znamená OK, teď už se tam nemusím vlastně to. Dobré, potom ještě raz opakovat. Jo, vem si ho, zavolej si ho. Choď si, normálně si po něho dojdi, když nereaguje. Ať to není, že na něho voláš a bez reakce. Až to všecko natočené, pořád to točím. V klidu. Tak, dobré, super. No pojď. Povedz, můžeš. No pojď. Super. Počkej ještě raz. Tak, dobré, hezký, super. Super.